Ahoj, sledujete nebo posloucháte podcast Heroes Talk, kam si zveme svoje hrdinky a hrdiny. Dneska je to opět pod taktovkou mý kamarádky a délky, která nám představí. Já vám představím uh, Denisu Hejlovou, tedy docentku, která je zároveň vědkyní a expertkou na strategickou komunikaci a PR, která na Karlově univerzitě vede katedru marketingové komunikace a public relations. Právě tam navíc před dvěma lety založila obor strategická komunikace, který je v Česku na státní škole první svého druhu. Svůj studentský život Denisa vyzkoušela nejen v České republice, ale i v Japonsku a USA. Je odbornicí na influencer marketing, vládní a politickou komunikaci, je také spoluzakladatelkou webu marketing.cz a maminkou dvou dcer. Uh, jak jsem zmínila, tak jste odbornicí na marketing a PR. Uh, tak by mě zajímalo, kolik času denně strávíte na sociálních sítích. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No, tak já jsem určitě člověk jako každý jiný, takže. Určitě to bude v řádu vyšších desítek minut. Já bych řekla, že zapadám podobně do těch statistik, ale samozřejmě toho času moc nezbývá. Máte nějakého svého favorita? My jsme si před natáčením říkala, že nemáte určité sítě, tak jestli byste zmínila, který sítě máte a který ne a proč třeba? Já používám sociální sítě hodně utilitárně, používám je opravdu prakticky. Používám sociální síť LinkedIn, kde jsem propojená s různými profesionály, ať už z praxe, anebo i z té akademické půdy. Potom používám sociální síť Twitter, když chci hovořit nebo poslouchat o nějakém zajímavém tématu, taky i s přesahem do zahraničí. Potom samozřejmě sleduji Instagram jako uživatel, víceméně spíše anonymně. Nic téměř nepoustuji ze svého soukromí. Používám uživatelsky Facebook, protože já jsem opravdu z té generace, která byla na Facebooku téměř jako první. Já jsem, to, já jsem byla opravdu ten early adopter, co se týče Facebooku, ale opět toho vlastního obsahu tam je poměrně málo převážně, když se to týká mé profese nebo mojí práce nebo síťování s nějakými jinými lidmi. A záměrně nemám nainstalovanou síť TikTok, ale mám Řadu, řadu dalších. Uhum. Sledujete třeba nově vznikající sociální sítě? Teďka je mezi asi spíš mojí generací uh, trendy BeReal. Sledujete to, co nově vzniká? Uh, no, musím to sledovat, samozřejmě. A ne všechno si nainstaluju. Uhum. Ale třeba občas koukám někomu přes rameno. A co děti? Co používají děti? Uh, moje děti, ta starší dcera, uh, to mě jako velmi překvapilo. Uh, ona samozřejmě používá nějaké komunikační sítě typu WhatsApp, ale překvapilo mě, že ve skupině jejich vrstevníků, což jsou teenagery, používají Instagram jako komunikační kanál uh, pro skupiny. To znamená, oni používají Instagramový messenger jako WhatsApp. Um, to mě jako překvapilo. Uh, ale jinak samozřejmě máme nějaká pravidla, uh, například to, že uh, když předtím než jde spát, no, po večeři kolem té osmé hodiny, uh, tak by měla odkládat telefon prostě na skříňku v obývacím pokoji, aby už jí to potom nerušilo, ale samozřejmě ona má v té škole docela dost práce, takže má ještě počítač a ty technologie ovládá velmi dobře. Někdy naučí něco i mě, Aha, to, a co, a co jsem ráda. A co právě vám říkal o tom TikToku? Ne, TikTok nemá nainstalovaný, ne. to jsme nepovolili. <laughs> Uh, já když jsem přemýšlela nad těma sociálníma sítěma, především těma, který vzniká, jak už jsem zmiňovala ten Býl, um, tak jsem přemýšlela nad tím, jestli vy jako v podstatě odbornice poznáte, když ta síť vznikne a ve si ji vyzkoušíte, nebo se přesně někomu kouknete přes rameno, poznáte nebo dokážete předpovědět brousnost té sítě. Když se koukneme na Clubhouse, tak to mělo podle mě strmý vzrůst, ale taky v strmý pád. Tak jestli vy dokážete předem říct nebo um, nastínit, jak bude ta budoucnost té sítě vypadat. Hmm, to bych moc ráda. <laughs> ne, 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 opravdu tyhle tu věřitkou kouli nemám, ani já, ani nikdo jiný, protože hrozně záleží na tom, kdo tu technologii uh, převezme a vezme si ji za svojí. Jak jsme viděli u toho Clubhouseu, že vlastně tehdy to byla nějaká poptávka po té službě toho audia a velmi rychle ji prostě adoptovali jiné sítě a zajména třeba i Twitter a uh, nebo i podcasty. Prostě ty podkazy je v podstatě tradiční poslechový pořad. A je vidět, že lidé pořád mají rádi mluvené slovo, rádi si to pouští, ať už bude jakákoliv technologie, tak je vidět, že lidi pořád rádi poslouchají jiné lidi. Mm -hmm. Já jsem ani ten Clubhouse ne nestihla nainstalovat a už ten hype byl pryč. Já jsem předtím neměla ani iPhone, takže já jsem to taky nestihla. No. Ale... Ty sítě byly, jsou a budou. Co mě na tom hodně zajímá, je ten dopad, je ten impact, to, jak mění tu společnost. Protože dneska opravdu ta generace je úplně jiná, která vyrostla se sítěmi, má jinou identitu, nemá jenom tu reálnou identitu, ale má digitální identitu, mm. má digitální život, mají digitální peněženky, digitálně utrácejí a úplně to mění povahu toho lidského života. Takže to je to, proč mě to zajímá. To je to, proč mě zajímá komunikace, zajímá mě společnost, jak se mění, jak se vyvíjí a připadáme to jako neuvěřitelně zajímavé. A teď ta doba mě přijde opravdu jako hodně transformační, hodně proměnlivá. My jsme naťukli ten TikTok uh, a podle mě jsou dva tábory. Jeden tábor, když o něm mluví, tak se mu vysmívá skoro až, že tam jsou tanečky, že tam není nic co podstatného, nic, co by člověku dalo nějakou přidanou hodnotu. Pak je druhý tábor, který já hodně vnímám, a to je ten, který to vnímá jako komunikační a marketingový nástroj. Jak to vnímáte vy? Vy jste říkala, že ho nemáte a že ho děti taky nemají. Hmm, ale dobře jste to schrnula, určitě, stoprocentně tak je to zábava. Každý člověk od té komunikace neočekává jenom nějaké suché informace, ale komunikace je tady i od toho, aby zprostředkovávala zábavu a když ta platforma tomu vyhovuje, tak to je v pořádku. Pak je to ten marketingový nástroj a to je jednak pro ty zadavatele, ale potom je tady ta druhá tvář toho TikToku a to je marketingový nástroj sám o sobě. Uh, protože víme, že TikTok spadá pod čínskou společnost ByteDance. Uh, Čína má velmi propracovaný systém ovlivňování a takzvané měkké síly a my nevíme úplně přesně, jak to funguje uh, s majiteli TikToku nebo s ovládáním obsahu na TikToku. Víme, že Čína velmi silně cenzuruje a no, vlastně říká se tomu třeba harmonizuje ten obsah na sociálních médiích, to znamená, že opravdu z toho vybírá jenom to, co spadá pod jejich politickou ideologii, to, co oni sami chtějí, aby lidé viděli a slyšeli. A častokrát ti lidi, lidi na západě se domnívají, že ten obsah, kteří vidí, který vidí na západě na TikToku, tím ovměný není. A my to nemůžeme ani potvrdit, ani vyvrátit. My se prostě nevíme, jak to je. Tak to mě na tom přijde zajímavé a zároveň ošemetné. A víme to u z ostatních platform? Uh, víme částečně. Samozřejmě velmi citlivá je otázka algoritmů, uh, které skoro nikdo nezná skoro nikdo neví, jak přesně ty algoritmy fungují, podle čeho se řídí, kdo je jak nastavuje. Co ale víme, je, že tam ty algoritmy jsou a že pravděpodobně mají nějaký dopad. Takže my můžeme už k tomu přistupovat kriticky a říci si, ano, Vidím to, vím, jak to funguje. Je tam nekonečný feed, je tam nebezpečí závislosti, je tam nebezpečí prostě behaviorálního cílení. To znamená, víme, jakým způsobem ta síť funguje, jak na nás může působit a můžeme se snažit to nějakým způsobem rozklíčovat nebo nastavit si třeba nějaké hranice. U toho TikToku vlastně opravdu nevíme, nevíme vůbec. Právě, že spousta lidí naopak říká, že jim to vyhovuje, že jim ten TikTok nebo třeba i Spotify nabízí vyloženě to, co oni chtějí poslouchat. Někdo to jako vítá, ten systém těch výběrů, toho algoritmu, a někdo asi k tomu přistupuje takhle kriticky jako vy. No, pro každého uživatele uh, je tam velká přidaná hodnota, je tam obrovský benefit v tom, protože uh, to udělá tu práci za vás. Mm -hmm. uh, je to jako váš osobní kurátor, jako kdyby někdo vybral na výstavu jenom ty obrazy, které se vám líbí, mm -hmm. tak uh, to samozřejmě... To musím vidět, <laughs> to výstava. To, to jako konvenuje hodně lidem a to je taky důvod, proč jsou ty společnosti tak úspěšné. Proč na tom vydělali tolik peněz? Otázka je jenom, kam až je pustíme. A jaký to bude mít dopad? Protože teď, je, teď s nimi žijeme poměrně krátkou dobu. Já za svůj život, tak to je maximálně opravdu těch 20 let, kdy je tady ta obrovská komunikační změna. Já sama jsem začala internet používat, když mi bylo 16. A to bylo vytáčení přes telefon. <laughs> A od té doby, jako ta digitální revoluce, nabrala neuvěřitelné obrátky, obrátky. Já si myslím, že je to prostě mnohem větší událost než třeba Velká průmyslová revoluce koncem 19. století. A to ještě tady nemáme umělou inteligenci jako takovou. Až přijde umělá inteligence, <laughs> <jsme> tak <v> se háji. <laughs> – Dokážete uh, předpovědět, jaká bude budoucnost sociálních sítí nebo zveřejňují firmy, uh, co chystají jako nějakým způsobem dopředu? – No moc ne, právě z důvodu té konkurence, protože častokrát by prostě dávali prostor té konkurenci a oni by je mohli předběhnout nebo vzít si tu myšlenku, začít na ní pracovat také a ty sociální, sociální média s námi určitě zůstanou. Mm -hmm. Jsou to velmi mocné, silné platformy a vyhovují nám. Vyhovují spotřebitelům, vyhovují zadavatelům, jsou velmi snadno ovladatelné, je tam spousta dat, je tam mnohem přesnější cílení té reklamy, jsou efektivnější jako nástroje komunikační, zejména z pohledu firem a vyhovují uživatelům. Otázka je samozřejmě, jak budou regulované. A jak budou případně znaužívané některými aktéry, kteří nemají úplně poctivé úmysly? Mm. Ať už jsou to státy, firmy nebo i jednotlivci. Já odskočím trošičku vedle a to, kdyby za váma přišla mladá herečka, modelka a zeptala by se vás, co má udělat pro to, aby byl její profil na Instagramu, na Facebooku, na Twitteru úspěšný, jaké byste jí dala rady? No, poslala bych jí za některým z našich absolventů nebo absolventek. <laughs> Protože já mám to štěstí, že ti naši absolventi jdou hnedka do praxe a tam prostě praxe se tady v tom mění každý den a oni mají mnohem větší sadu, škálu těch případových studií a dokážou líp odhadnout, velmi dobře odhadnout, co bude fungovat právě teď a tady, právě na tom trhu, který ho chce zaujmout, jestli je to český trh nebo mezinárodní trh, jaká skupina, jaké odvětví, jaký životní styl a dají třeba nějaké jako mnohem přesnější doporučení. Takže a je to vždycky individuální případ. Je to individuální. A je potřeba to měřit. Když si nastavíte prostě nějakou tu myšlenku, třeba chci se dostat tam a tam, tak to už je jenom jako první věc, že musíte vědět, co chcete. A <laughs> to spousta lidí neví. A, takže musíte vědět, co chcete a potom to musíte vyzkoušet. Mm -hmm. Jestli vám to funguje. Změřit to a pokud ne, tak se zeptat, kde byla chyba. Mm, a tím jsme navázali na naše další téma. Tím jsme navázali na naše další téma. Se sociálními sítěmi jsou spojení influenceři. Vy mě to možná řeknete přesněji, než bych to věděla třeba já, jak dlouho s náma influenceři jsou, jestli to je posledních pět, sedm, deset let. A nebo Karel byl <laughs> taky influencer. Jestli <laughs> se dal za influencera považovat někdo jiný už jako dříve, ale to bylo asi byly idolové, hmm. to se jim neříkalo s tomhle <laughs> <laughs> Takže jsme viděli tu minulost, mě by zajímalo, kam se může influencerství posunout. Jestli vůbec někam a jestli to má životnost. Influenceré jsou prostě lidé, kteří mají vliv na ostatní lidi a lidé jsou skupinový, tvorové a vždycky hledají svoje vzory a vždycky se potom k ním nějak vztahují mají je rádi, snaží se je napodobit, anebo je jenom vzdáleně obdivují, anebo se třeba proti ním vymezují. Říkají, já nechci být jako ten a ten, on je mi nesympatický, já patřím tady k tomu táboru, ti jsou mi sympatičtější, jsou to třeba Spartani nebo Slávisti, to je úplně jedno, a nebo jsou to fanoušci těch jednotlivých táborů. Já jsem tábor Amber Heard, já jsem tábor Johnny Depp. <laughs> a ti influenceři jsou Lidé, kteří prostě mají ten vliv na ty ostatní, byli tady vždycky, vždycky s námi budou, ale dneska mají v sobě jako neuvěřitelný nástroj publikace. Zazněte si, že tohle tenhle ten nástroj, to je váš mediální dům a vy ho můžete používat. Vy tam můžete nahrávat podcasty, vy můžete nahrávat videa, vy si to sami můžete sestříhat, a hnedka to poslat ven. A nestojí vás to skoro nic. Ve srovnání s tím, jak pracují třeba tradiční televize. Mm -hmm. A můžete mít dosah. Můžete ho mít i bez placení, anebo si ho můžete zaplatit nějakým sponzorovaným příspěvkem. Takže to je to, co vlastně proměnilo, někdo, někdo říká, demokratizovalo tu vlnu toho vlivu, kdy najednou dalo ten mocný nástroj toho mediálního vydavatelství do ruky každému. Mm -hmm. Uh, na sociálních sítích je spousta lidí, kteří se jimi živí. Uh, víme, nebo jsou nějaké studie, nebo víte to třeba vy, uh, kolik peněz se v influencerství protáčí. Uh -huh. uh, neřeknu vám přesnou částku, ale rozhodně ta částka stoupá. Uh, ještě před třemi lety třeba by influencer marketing byl taková jako novinka okrajová, uh -huh. nebo něco, co se testovalo. A dneska už je to stabilní součást těch rozpočtů a u některých kampaní ten influencer marketing je třeba i větší částka, než která se dává na jiné typy médií, která se dá... Na televizní dává... reklamu třeba. Na, na televizní, na, na, na nativní reklamu nebo na prostě jinou formu podpory. Mm -hmm. a, takže dneska je to jako opravdu, máte vlastně stabilní součást velké řady Kampaní. Co je taková změna, je, že když jste dříve měli ty velké mediální domy, ať už to byly televize nebo redakce, tak ty měly nějaký jako svůj systém vnitřní kontroly. Když jste pracovala v novinách, tak jste napsala článek, pak tam byl editor, pak tam byl šéf a prošlo to několika stupně, než se ten produkt dostal ven. A dneska vlastně ti producenti toho obsahu nebo tvůrci, influenceri nikoho takového nemají. Takže a... klient kupuje zajíce v pytli v podstatě. Tak trochu. No, uh, kupuje produkt, který častokrát vytváří jenom jeden člověk, mhm. anebo ten člověk je šéf toho týmu. Mhm. Což na vás ne, jako klade neuvěřitelné nároky. Protože kolik lidí dokáže odevzat text, který je, jako kdyby ho viděl korektor, jako mhm. kdyby ho viděl editor. Ta role toho editora třeba v těch novinách je taková, že ten editor si s vámi sedne a řekne vám, jak jste myslel o tohleto, ta věta nedává smysl, ta nemá to konec, přepracuj to, předělej to. A vy ten článek editujete třeba pětkrát. A to u těch influencerů není a není tam také to právní zázemí. Když novinář třeba napíše něco handlivého, napíše něco, čím se může někoho dotknout, ten člověk může zažalovat to médium a potom je tam právní oddělení, má právní servis, který vás buď podpoří, a nebo řekne, ano, opravdu ten náš novinář jako udělal chybu a snaží se nějakým způsobem kompenzovat tu věc. A to dneska vlastně ten individuální člověk nemá k ruce tady ten servis. My se k tomu legálnímu zaopatření vrátíme. Ještě by mě teda zajímalo, jestli, když už jsme byli u těch peněz, Uh, byste věděla, nebo jestli se to vůbec zveřejňuje, kolik v Česku uh, firmy dají jednomu influencerovi? Jestli se ví třeba, kdo vydělává nejvíc, kolik dostane, ale Je, za post? Pak vám řeknu historku. <laughs> jestli to třeba ten influencer hm, hvězdy to asi jako nezveřejňují, kolik dostali za spolupráce. Nevím, jestli by to bylo nebo bylo by to dobře? Pomohlo by to něčemu, pomohlo by to té firmě, kdyby zveřejnila, kolik jako zaplatila influencerovi za tu spolupráci? No, tam je opravdu jako celá škála věcí, o kterých se můžeme bavit. Protože nejenom, že se nezveřejňují ty ceny, a většinou u jiných typů médií máte nějaké cenníky. Mm -hmm. Vy si můžete... To je u všeho ostatního, ne? U všeho to ostatního. Vlastně. Víte, že... Co když... na míru, nebo... Víte, že když nakoupíte větší objem reklamy, takže třeba můžete dostat slavu. To je taková obvyklá praktika, ale vy už můžete odhadnout podle toho, jak velká ta kampaň bude, jak velkou tu slavu dostanete. A u influencer marketingu jednak nejsou známé přesně ty částky, jsou hodně individuální, i podle toho, jak si ten člověk tu cenu o kolik si řekne, když to řeknu jako jednoduše. Ale co my nevíme, je také ověřování toho, zda ta kampaň skutečně. Měla ten impact, zasáhla tu cílovou skupinu. Mm. V influencer marketingu není nic jako třeba nezávislý auditorský úřad, který máme u ověřování nákladů tisku. Mm. Na to je speciální vlastně takový úřad, který kontroluje, jestli ty noviny skutečně natiskly takový počet těch jednotlivých kusů novin, jaký slibují, protože od toho se potom odvíjí zásah té inzerce. Mm. A to se vlastně autorizuje. V těch sociálních médiích my to nevíme. No, než vám řeknu to vtipnou historku, tak já jsem kdysi jsem se připravila na rozhovor a našla jsem vlastně nějakou tabulku prostě nevím, nějaký graf o influencer marketing. A bylo tam, že 4 až 6 je návratná, návratnost firmě za vlastně za ten influencer marketing. V rámci směřování u nějakého influencera. 4 až 6 to je, mně to přijde strašně málo, ale slyšela jsem názor své kamarádky, která dělá influencer marketing, že to těm firmám stačí. Jak to je? No to je takové hodně jako staré pořekadlo že uh, za reklamu obecně vždycky minimálně polovinu z té částky jako nikdy neuvidíte je vyhozená oknem, akorát vy nevíte, která ta polovina to je. Mm. A u toho influencer marketingu tam je to velmi podobné, že některá kampaň uh, může mít mnohem větší výnosnost než jiná protože tam záleží na tom publiku, na tom influencerovi, mm. jak se mu to povede, v jakou je to dobu. A uh, já jsem si vždycky myslela, že se to dá perfektně změřit, ale musím říct si, že jako to, co slyším z toho trhu, tak vlastně slýchávám i názor, že až tak kvalitní to měření také není, protože pouze v některých případech vy můžete prokázat tu přímou efektivitu. Například influencerka vám dá na konkrétní kampaň, konkrétní slevový kód, a vy pak můžete spočítat, kolik lidí opravdu teda s tím slevovým kódem mm -hmm. si koupilo ten produkt. Mm -hmm. Ale už nevíte, jestli třeba se k vám vrátí. Uh, jestli třeba ten nákup zopakují. Jestli, když si koupili teď jednu věc, tak příští měsíc jim ty peníze budou chybět a už si nekoupí něco dalšího. Takže ten jako celková to počítání efektivity v tom marketingu je poměrně složité. Tady s tím je mnohem jednodušší, ale stejně to, jako ještě by to mohlo být přesnější. Mm -hmm. Tak a teď ta uh, historika a ten dotaz. A interní záležitost. Velký influencer v České republice dostal 300 tisíc za jedno storíčko, kde měl propagovat dejme tomu prostě oh. předmět, který používáte doma. Ano. Během úklidu. A měl slevový kód a na ten slevový kód nepřišel nikdo. Nikdo nepoužil ten slevový mm. kód. Těch 300 tisíc vyhodili oknem, anebo je tam nějaká hodnota přidaná, kterou nevidím, necítím, ale je to dobrý pro branding, že spojení s, s hvězdou, jedno storíčko. Jak tohle se měří? Třeba nikdo nepotřeboval zrovna ten hadr na podlahu, ale koupí si od nich houbičky na mytí nádobí, to nevíme. Jasně. Ale určitě se aspoň poučili v tom, že tohle to jim nefunguje a příště to nezopakují, asi tak. Ale v těch celkových nákladech marketingových 300 tisíc není zase tak moc. <laughs> uh, víme třeba, který typ firm nebo jaké odvětví investuje nejvíc do influencerů. Já bych řekla třeba, že uh, nejvíc oděvní průmysl. Na to určitě jsou i nějaké výzkumy, a, takže já teď nemám v hlavě tu přesnou statistiku, ale těch firm je hodně opravdu. Um, Nesmíme zapomínat na to, že ten influencer marketing by měl být nějakým způsobem regulovaný, že ta sociální média mají vlastní podmínky toho, co lze a nelze inzerovat. Takže na sociálních médiích podle podmínek těch sociálních médií, aspoň třeba ve skupině Meta, je zakázaná inzerce alkoholu, tabáku, zbraní, drog, pornografie a tak dále. A to, že to vidíte na těch sociálních médiích, tak jako ještě neznamená, že to neporušuje ty podmínky. Problém je v tom, že ty sociální média to nevymáhají. Takže jenom musíme vybírat tady z toho vlastně poměrně jako omezenějšího balíku. A nikdy nevíme, co se tam ještě dostane a co už ne. Jinak hodně opravdu na sociálních médiích inzerují firmy, zejména ty, které jsou zaměřené vizuálně, konkrétně třeba na Instagramu, to je pro ně opravdu jako marketingový ráj. Takže firmy, které jsou zaměřené na design, módu, oděvy, ale také místa. Takže vidíme hodně třeba marketingu cestovního ruchu uh, na Instagramu. Uh, ať, ať už v covidu nebo i mimo ději. A potom opravdu na vše, co se týká toho životního stylu. To znamená to, co lidé mohou vidět u jiných lidí. To, co se dá vyfotit. A co vlastně potom můžou jako adaptovat do svých životů. Uh -huh. A můžu ještě jenom, já jsem nepochopila, uh, když influencer tedy dělá reklamu na vodku, na Instagramu. Uh -huh. tak uh, To porušuje poruš... jejich pravidla. Porušuje, porušuje pravidla Instagramu. No samozřejmě, porušuje jak ten influencer, tak ten zadavatel. Mm -hmm. Vezměte si, že když máte nějaký pornografický obsah třeba na sociálních médiích, tak na to existuje umělá inteligence, která vám ho hnedka zablokuje. Ano. A u některých těch typů průmyslů se to takto vyžaduje, nebo tak to funguje, a u jiných ne. Mm -hmm. My máme třeba zdokumentovanou celou řadu profilů tabákových nebo alkoholových reklam. Skutečně myslím tím jako reklam, to znamená třeba vlastních profilů té značky. Máte značku určitého alkoholu, která má svůj vlastní profil a ten normálně funguje na Instagramu. U nás se testovala jedna z největších kampaní na bezdýmné tabákové produkty, což je samozřejmě nelegální. A, a ta, ta běžela, já nevím, skoro dva roky a byla opravdu všude. Byla i ve sponzorovaných postech a byla i v influencer marketingu. Uh -huh. A co CBD na Instagramu? Samozřejmě to tam spadá také všelijaké. I tam spadají i uh, doplňky stravy. Teď nedávno vlastně uh, prošla regulace um, dioptrických přílí. Uh -huh. uh, takže je, je spousta věcí, které by té regulaci měly podléhat. Uh -huh. Otázkou je, jako nakolik to ty vlastní sítě vyžadují. Nakolik to kontrolují. Jasně. Já bych se vrátila na chviličku k těm influencerům. Vy jste spoluautorkou etického kodexu influencerů s názvem Férový influencer. Ten má ochránit uživatele sociálních sítí, aby jednoznačně rozpoznali placená partnerství a rozvíjet trh influencer marketingu správným směrem. Já i ze školy vím, že kodexy a interní a externí regulace vznikají z vyústění nějakých situací, co špatného se muselo stát pro to, aby vznikl kodex influencerů. My jsme ten kodex začali plánovat, celá ta iniciativa vznikla ještě předtím, než se objevila ona ikonická reklama jedné české socialite, která propagovala tekilu s tím, že se po ní dobře hubne. Tak to byl opravdu takový ten hřebíček do rakve, vysudované právničky, která by tedy měla vědět, kde jsou ty etické hranice. Navíc ještě jako maminka od dvou dětí jako ví, že i její profil sledují lidé, kterým ještě zdaleka nebylo 18. A že někdo tomu i může uvěřit, protože ona jako má dobrou postavu, tak když tam napíše, že potekla se výborně hubné a že je to skvělé na tak kdo to byl? Já nevím. Byla to Andrea Verašová. Mm -hmm. Tak ještě před tímto ikonickým příkladem, a, a takových je mnoho, takových je skutečně mnoho, já bych tady zmínila hrozně ráda Instagramový profil Svět já to sleduju. No. A, a tak Andrea Vyrašová je tam často celkem. <laughs> kluci se opravdu jako hodně zasloužili mm. tady, si to odpracovali a hodně to popularizovali tady, tu problematiku. No a tak nám jde o to, že... na Těch sociálních médií jsou hodně děti a častokrát z našich výzkumů víme, že ta sociální média jsou jejich osobní věc, jejich jako až skoro intimní věc. Jsou, mají tam svoje kamarády a je to věc, kam jim třeba nezasahují rodiče. Rodiče nesledují s nimi to, co mají děti na, na svém mobilu. Obzvlášť, jsou v půbertě. A není to možné nějakým způsobem regulovat. Spousta dětí je na sociálních médiích dávno předtím, než by tam vlastně měly být, a vidí tam úplně všechno. A ty děti ještě nedokážou úplně přesně rozeznat, kdy se jim někdo snaží něco prodat nebo jak něčemu přesvědčit. Takže my se soustředíme hlavně na to, aby když někdo někomu zaplatí za to, aby něco propagoval, tak aby ten člověk to veřejně deklaroval, aby řekl, já jsem dostal zaplaceno za to, že vám tady doporučím ten na ten přípravek. Pak si myslíme, že je to férové, pak je to normální reklama. Když vám někdo neřekne, že se to dostalo zaplaceno, tak pak to považujeme za manipulaci. Představte si, že byste se pozvali na kávu a dlouho jste se neviděli a prostě teď by vám Lily zavolala a říkala, Pojď se mnou na kávu a prostě já tě ráda uvidím, a, a zajdeme se spolu třeba na výstavu ale a zaplatíš to. <laughs> <laughs> pak, pak byste to prostě já dalo tady polili musela zaplatit, a vlastně byste zjistila, že vám chce prodat nějaké pojištění. Tak byste se taky cítila, vlastně jako podvedená, jo? že to nebyla jenom tak, že by vás chtěla vidět, ale že vám vlastně chtěla něco prodat. A proto se s vámi sešla. Je, je ta skrytá reklama a to, že to ten člověk nepřizná, že to je reklama nelegální, teda. Určitě to odporuje zákonu. Máme tady živnostenské úřady, které by to měly kontrolovat. Bohužel ty živnostenské úřady jsou zahlcené a nepovažují to za prioritu, ale už tady u nás i padly některé pokuty. Mm -hmm. A tak ono asi v tom množství těch lidí, kteří uh, se tím živí a kteří dostávají zaplaceno za to, že mají nějakou spolupráci, tak se to asi nedá jako... To jsou kapky v moři. Mm. Proto se snažíme to propagovat vlastně tím, tou formou toho etického kodexu že by každý měl mít nějaký jako vnitřní morální kompas a říci si, tak já prostě hraju fair play. Je to stejné, jako když chcete sportovat bez dopingu. Já jsem si četla body toho kodexu a jedním z nich je, že by influencer neměl hád o svých zkušenostech s propagovaným produktem. To teda není nelegální. Nebo je? Mně jde o to, jestli ty body, co jste zařadili do toho kodexu, jestli to je všechno nějakým způsobem právně vymahatelné. Jestli tam jde o to, aby ten influencing byl nějakým způsobem právně ošetřen. Mm. My jsme to hodně diskutovali. Ten kodex je výsledkem spolupráce jako mnoha stakeholderů, mnoha různých lidí. Byly tam jednak influenceri, jednak lidi z firem, zadavatelé, mm. lidi z mediálních agentur a potom i ta nejmenší část byly my akademici. A vycházeli jsme z platného zákona o regulaci reklamy. A tohle to je jedna z jeho součástí. Opravdu byste vlastně, když děláte reklamu třeba na čistící prostředek, tak by jako mělo být zřejmé, že jste ten grill předtím alespoň jednou v životě čistila a že víte, co to je, jak se to používá. A nejenom, že vám někdo dal ten čistící prostředek do ruky, abyste se u toho vyfotila v nějakém dílečku. Ještě, jak jsem vyprávila tu historku, tak ty storička byly tři, takže ten člověk dostal téměř milion. Mm. <laughs> tak já teď si odpověděla na tu otázku, jako, jaké peníze se v tom točí. Jo, ale teď, teď myslím si, že už právě ty zadavatele, ty reklamy, ne, já nevím, jak je to v rámci České republiky, ale já vlastně teď budu dělat spolupráci v rámci YouTube a není to česká firma a poslali mi smlouvu a tam je jasně uveden, uvedeno, uvedeno, že na YouTube musí být prostě, že to označená, označená placená spolupráce. To se mě vlastně potěšilo, že, že to hlídají, že to mají i ve smlouvě, protože většina firm je jim to úplně jedno, jestli to označíte na YouTube nebo ne. Mm, Takže placená... to byla zahraniční firma. Ano, Nejde to. No, z Česka, z Česka, jakoby. Dávají si to třeba české firmy do do smluv, ty ty věci, že to musí být označené a dávají si na to pozor? My se snažíme apelovat na to, aby to tak bylo, protože prostě chceme patřit do té západní společnosti, kde ty se prostě dodržují nějaká pravidla fair play, i když třeba nejsou vyloženě jako úplně natvrdo napsaná v zákoně. I když, jak říkáme, kdybychom si vzali ten zákon o regulaci reklamy, tak to tam v podstatě najdete. A problém je v tom, že někdy vlastně o tom nevědí influenceři, anebo o tom nechtějí vědět mm -hmm. a rozmlouvají to těm zadavatelům, že potom ta jejich reklama bude méně efektivní, což je pravda. A my no, máme. Protože lidi to nechtějí ani lajkovat, když vidí, že to je placená spolupráce. A nezobrazuje se to uživatelům míň, když to je označené jako placená spolupráce. Tak a funguje takhle ten algoritmus. Tak je. je to tak. Je to tak, ten algoritmus sociálních médií je nastavený tak, aby když vy označíte reklamu, tak na tom tratíte peníze, protože tím vás vlastně ten majitel toho sociálního média. Konkrétně skupina Meta nutí k tomu, abyste si více kupovala těch uh, příspěvků. Mhm. Jo, to, to jsou věci, které vím od marketérů z praxe, to není nějaká akademická věc. Co máme akademicky potvrzené na experimentálním výzkumu, je to, že když tu reklamu označíte, uh, tak uh, uživatelé ji přeskakují. Je to úplně stejně jako když listujete časopisem. Mm -hmm. Takže vlastně firma jednak platí influencerovi a ještě vlastně musí zaplatit firmě Meta, aby. Posty. Aby ukazovala ten, mm. ten post. No, nemá to, nemají to, ty to, to, firmy <laughs> Tak jo, tak můžeme jít na moje oblíbený téma. <laughs> Bríží se volby. Uh, co říkáte na Karla Janečka a jeho meme kampaň? Tak Lili, já jsem hlavně ráda, že politika je vaše oblíbené téma. <laughs> Protože já jsem prostě vždycky hrozně ráda, když se zejména mladí lidi zajímají o politiku a nevylučují to ze svého života. My jsme teď viděli výsledky výzkumu Reuters, který prostě říkal, že za posledních pět let, zejména mezi mladými lidmi až o polovinu se klesl počet lidí, kteří sledují politiku. Lidi ale, ale každopádně prostě děkuji za kompliment, že jste mě zařadila <laughs> do mladých lidí. <laughs> Oni si to prostě, vyškrtnete si to ze svého nastavení a děláte, že to, ne, že to není, je to tak neexistuje. strašné, že to ani nechcete vidět. Mm -hmm. <laughs> Takže to je, to může být taky jeden z těch příkladů. Takže ne? vlastně ta tam mé kampaně Karla Janečka je vlastně plus, protože osloví mladé, mladé vliče. No, uh, určitě osloví mladé lidi a otázka je si Karla Janečka kvůli tomu bůh uvolit. <laughs> mm -hmm. Tak pojďme, pojďme probrat třeba kampaně uh, Za babiše bylo líp. Hmm. To jsou dva jako hodně dobré příklady, protože my tady na jedné straně máme uh, Karla Janečka, u kterého jsme už v minulosti viděli celou řadu různých komunikačních kampaní. Jestli si ještě pamatujete třeba kampaň Pozitivní evoluce, hmm. což byla kampaň, která stála desítky milionů, odhaduju. A vidíte dneska, jaký je ten impact dopaté kampaně. Téměř žádný. Hmm. No, opravdu tam vlastně tam se dá říci, že ne... Polovina z těch peněz za reklamu byly vyhozené do vzduchu, ale skoro všechny. A pak tady vidíte tedy marketing Andreje Babiše, jeho hnutí Ano, který my nevíme, zda je součástí prezidentské nebo jaké kampaně. Každopádně je vlastně určitě součástí marketingu, marketingové komunikace toho politického hnutí. A já nemám číslo o efektivitě, ale tam vidíte, že je to opravdu jako dobře zacílené, že je to dobře provedené. Že to působí na tu cílovou skupinu a ta hesla jsou vybraná prostě tak, aby souzněla s těmi pocity těch lidí, tak, jak se cítí právě tady a právě teď. Přijde vám to geniální, ta kampaň? Přijde mi to jako profesně dobře odvedená práce, dobře zacílená. To je asi tak všechno. Přijde vám to jako dobře odvedená práce na prezidentské kampani? Já to, to, to opravdu nemůžu, nemůžu spekulovat, že Andrej Babiš ještě neoznámil kandidaturu, takže je to potenciální kandidát. Nevíme, zda bude chtít být prezidentem nebo premiérem, každopádně určitě bude chtít hrát roli nějakou. Je to vlivová kampaň, má to posílit jeho, jeho vnímání v České republice a my tomu říkáme takový post-narrativ. To znamená, že vlastně Andrej Babiš tady teď bojuje o výklad, interpretaci toho, jak vládl. Jak zvládl COVID? A my víme, že ti lidi to nevnímali dobře, že Andrej Bobiše měli zařazeného jako manažera a měli pocit, že v COVIDu selhal, že to nezvládl, že to manažersky nezvládl řídit. A on teď prostřednictvím téhle kampaně říká: Já jsem to udělal dobře, vzpomeňte si na mě, za mě bylo líp. Ještě rádi mě budete zvolit znovu a vrátíte se ke mně. Je podle vás uh, pan Prchal? Náš nejlepší politický marketér? Tam je určitě celá řada jiných lidí, kteří se na tom podílejí. Já nevidím, nejsem uh, jako součástí uh, tady toho okruhu lidí, takže nemůžu říct si, kdo má jakou funkci. A určitě Marek Prchal je velmi známý člověk, ale nemůžu spekulovat o tom, co kdo dělal, na čem se konkrétně podílel je tím krokem, jak udělat dobrou politickou, potažmo prezidentskou kampaň, když... Nebo je to, že Andrej Babiš jezdí karavenem po Česku a ukazuje tím lidem, že je v podstatě taky člověk. <tějí> Mně to tak ale přijde. Jako. Andrej Babiš si rád dává na Instagram fotky, jaký párek v rohlíku, jo, jo. a že si koupil nové boty. Je to právě ten krok, to ukázat lidem, Poličtit že já se. jsem taky člověk, politčit se, jak udělat prezidentskou kampaň? Sto procentně. Je to velmi osvědčená cesta. Andrej Babiš má takovou nálepku Miliardář s igelitkou. <laughs> Což není jenom Bonmo, jako rapper ale... rap, s igelitkou. <laughs> hodně lidí ho v této uh, situaci vidělo. <laughs> a, a jednoznačně to funguje. My ale nevíme, jak ta situace bude vypadat, jaká bude ta konkurence. Jestli se objeví někdo jiný, někdo lepší, jestli lidi budou mít jinou náladu. A jak budou vzpomínat na to období covidu a krize, kterou teď prožíváme? Když se kouknete na uh, kandidáty prezidentské, které známe teďka, dokázal byste říct si, kdo má nejvýraznější tu prezidentskou kampaň? Je to třeba Andrej Babiš, i když to není potvrzeno? Nebo vidíte nějakého výraznějšího kandidáta z té marketingové jako stránky? No, to je hodně těžká otázka, protože do těch voleb je uh, tak sice ještě daleko, ale už blízko. Teď jsou prázdniny, někteří kandidáti. Okurková sezona. Ano. Někteří kandidáti řekli, že si taky vezmou dovolenou. Mm. <laughs> Třeba Petr Pavel. <laughs> mm. Takže těžko se to posuzuje. Jiní už pilně sbírají podpisy, někteří už nás bírali. Takže tam už ta kampaň... už Rudeva nazbí už nazbírala podpisy? Já se nejsem jistá. Já si myslím, že jsem ještě minulý týden viděla stánek a podle mě, dokud nebudou mít, 50, nebo když přesáhne nad 50 tisíc, tak už asi ty stánky nebudou nikde. nebo jo? Je tam vždycky ještě nějaké procento těch podpisů, které se nikdy nepodaří ověřit. To znamená, že tam člověk třeba uvede, já nevím, buď omylem nebo špatný, záměrně ne. špatnou adresu, takže tam vždycky musíte nazbírat o kousek více, abyste jako dosáhla ne. toho kvora, které je potřebné. Mně se její kampaně líbí. Já to sleduji na Instagramu. Přijde mi, že je celkem kontaktní ta kampaň, že vlastně se tam jako moc nic nehraje, že prostě že žena usmělá vás s manželem, s dětma. <laughs> je, to, je to něco, co ve mně má odezvu. Já vždycky kouknu na ten post a říkám, je. Yeah! <laughs> Působí to takhle i na vás, nebo už tam máte takovou tu profi prisma? tak já nikdy nikdy nezveřejňuji osobní politické názory, nikdy, protože jsem akademička a chci si jako udržet nějaký odstup a taky nepracuji pro politické strany, držím se dál prostě od, od politiky, od politického marketingu, takže já jako si chci udržet nějaký ten odstup komentátorský, ale můžu říct, že je to na vás zacílené, co vidíme vlastně z toho, z té, no to strategie té kampaně, tak v tom případě to, že to funguje na vás, je dobré, že to je takhle zacílené. Otázka je, kolik lidí z té vaší cílové skupiny v ten den těch voleb dorazí k těm volbám v prvním kole a ve druhém kole. Takže to jako potom záleží opravdu na mnoha faktorech a víme třeba z kauzy litium, že některé ty věci, které jsou vypuštěné těsně před tím volebním dnem, je jedno, jestli jsou pravda nebo ne, Um, nebo třeba očernující uh, inzerát na uh, bývalého ministra Schwarzenberga, který vyšel opravdu jako těsně před těmi volbami, mm -hmm. tak oni dokážou napáchat škodu a uberou vám ta, ta jednotky těch procent, které vy potřebujete, a přidají je vlastně. Tomu proti kandidátovi. Takže tam je hrozně, hrozně těžké to posuzovat uh, jako dopředu. Můžeme, můžeme si myslet, že volba prezidenta, který tady má, s náma, bude prostě pět nebo deset let, takže to je jako vysoce promyšlená událost, že ty lidi o tom přemýšlí rok, ale ve skutečnosti opravdu uh, hodně velká část těch lidí se rozhoduje den předem. A to není podle mě ani jenom u prezidentských mm. voleb, mm. nebo je tak. Mm. A když já tu Danuši srovnávám trošku se Zuzanou Čaputovou, protože je to tak nějak jako. Nechci říkat, obě jsou ženy, ale jsou to podobné jako typy političek, vlastně nepolitiček. Ani jedna z nich vlastně není, není politička jako taková. Tak měla Zuzana Čaputová dobrou tu kampaň? Uh, bylo to na Slovensku, já jsem ho úplně do podrobna, uh, takže ano, asi jako, Jo, Každopádně i to um, jí nebrání v tom, že myslím si, že um, paní Čaputová teď je pod jako tlakem její vnitřní politické konkurence a některé ty negativní kampaně, které jsem viděla na ní zaměřené, ať už to bylo třeba od uh, Roberta Fica, tak byly opravdu jako, uh, hodně ošklivé. Takže myslím si, že to, že byla zvolená, byl úspěch, ale že to neznamená, že to teď nemá těžké. A nevím, jak, jak se teď cítí, jak to zvládá. Jako navenek to zvládá velmi dobře, ale myslím si, že ty negativní kampaně, které se proti ní objevují, některé jsou opravdu jako hodně ošklivé. Ne, ne, nevím, jestli to je úplně věc, kterou si člověk uh, tak dokáže domyslet, že když už v tom úřadu bude, tak to nebude třeba žádný met. Mm -hmm. A to jako je zajímavé, že když se bavíme takhle v těch ženách, tak my častokrát bavíme o těch pozitivních příkladech. Ale oni jsou tady jiné ženy političky. Paní Ermanová je taky žena, taky politička. Paní Šilerová je taky žena, taky politička. Paní Dostálová, to jsou všechno političky, které jsou v těch funkcích a jsou to ženy a reprezentují nějakým způsobem tu politiku. Takže um, i o těch příkladech, o kterých se třeba jako nechceme úplně bavit, je potřeba je vidět, že tam, že tam jsou. Jste říkala, že od toho politického marketingu zůstáváte dál. Mm. Proč? Jaký, jaký je k tomu důvod? Máte k tomu, Když byste dostala nabídku dělat politickou kampání, třeba pro Andreje pane Babiše. Janačko, pane Janečko. <laughs> pane Janečka, byste <laughs> takovou nabídku? Uh, já jsem hrozně ráda na akademické půdě. Mě baví kontakt se studenty, uh, mě baví vytvářet ten program, mě baví zvát se tam různé odborníky přednášející, mám spoustu kontaktů zahraničí a myslím si, že tohle to je to, co dělám nejlíp. A já chci vzdělávat mladou generaci. Já chci jim předávat to z nového oboru, o kterém si myslím, že je strašně důležitý, že je podceněný a že ovlivňuje všechny. A tu mladou generaci obzvlášť. Tak to je to, co já chci dělat. Já chci prostě přinášet tady to nejlepší know-how mladým lidem. A tam chci věnovat svoji energii a nechci to plácat na nějaké politiky. <laughs> Můžeme se vrátit teda zpátky k těm firmám? Máš ještě nějaký dotaz tady na... No jasně, já myslela, že už jsme firmy vyčerpali. Pojď. <laughs> Uh, ještě by mě zajímalo, jaké firmy dělají při komunikacích chyby v rámci svých komunikačních kanálů. Když se mm -hmm. koukneme na uh, profily, už jsme se bavili o tom, že teda tabákové uh, výrobky a alkoholy, uh, alkohol uh, by neměl být propagovaný na sociálních sítích, a stejně tam ty profily jsou a lidé na ně uh, reklamu dělají, tak je tohle jedna z těch chyb. Jsou nějaké další? No, ono je to kalku. No, těm firmám se to hodně vyplácí. A ono to je efektivní a jich... Dělají chyby záměrně. Dělají chyby záměrně, přesně tak. Špatná reklama, taky reklama. Když se podíváte do žebříčku nejlépe placených manažerek v České republice, tak za loňský rok to vyhrála žena, která reprezentuje společnost Altria, respektive Philip Morris International tabákovou společnost. Její plat roční byl kolem 30 milionů korun. Prajerka. Musíme ji pozvat. Tam vidíte, že prostě ta reklama je skutečně efektivní a ty, tyhle ty chyby jsou jako záměrné. No. <laughs> Ale hodně firmy obecně, tak každý děláme chyby, jo? každý se sekne. Hodně se dělají chyby v tom, že přijde nějaké zadání ze zahraničí a vy ho máte lokalizovat, anebo ho nemůžete lokalizovat, protože třeba šetříte na nákladech a potom tady vypustíte nějaký zahraniční koncept a ono se to v Čechách úplně nechytne, protože ta česká kultura je jiná. Mm. Češi si z toho začnou dělat strandu, mm. začnou z toho vytvářet memy, posílat si je, a, a, nebo se proti tomu prostě vymezí. Nelíbí se jim to. To bychom viděli i na příkladě třeba jako špatně odvedeného letáku z běžného tedy potravinového řetězce. A to bývají časté chyby, jo, že se nestrefíte do té lokální kultury nebo že prostě uděláte uděláte nějakou chybu. A my mi prodávají? Nebo spíš? Hmm, to je hodně dobrá otázka. Záleží jak které a záleží, jestli to dokážete změřit taky. Jak je pro firmy důležitá komunikace firm směrem k zákazníkům? A je naprosto klíčová. A firmy musí jednak komunikovat směrem k ním, ale také poslouchat, co jim ti zákazníci říkají. Takže ta komunikace musí být minimálně dialog, protože ještě musí poslouchat to, co si říkají o nich ostatní. Ať už jsou to jejich potenciální zákazníci, nebo třeba konkurenti, a nebo třeba ještě nějací jiní lidé, kteří je můžou ovlivňovat, třeba zákonodárci. My jsme tady hodně mluvili o těch sociálních sítích. Mohou být firmy úspěšné i bez sociálních sítí? Můžou, zejména třeba v segmentu business to business, kde vůbec sociální média nejsou potřeba, tam třeba prodáváte formou veletrhu nebo nějakých osobních kontaktů. Mm -hmm. Podle čeho se firmy vybírají sociální sítě, na kterých jsou? Mm -hmm. No... <laughs> Ráda bych řekla, že to je na promyšlené. základě promyšlené strategie, jo? Tak jako někdy je to tak, že prostě přijde ten ředitel a řekne, Teď je tady ta nová síť, tu si můj syn nainstaloval a já chci, aby jsme tam byli taky. Občas to vidíte v České republice, když jedete po dálnici a tam vidíte billboard na nějakou lokální firmu a skutečně někdy to je tak, že ten ředitel jezdí tou cestou třeba do práce, dojíždí do toho města a chce tam vidět ten svůj billboard tak Nejlíp si ho prostě se koupí. Jo, <laughs> <laughs> uh, měli by, je to teda tak, že by, že firmy nemusí být na všech těch sociálních sítích? Uh, nemusí, záleží na tom. Mm, nebo měly by mít profil na všech sociálních sítích? Mm, to záleží opravdu jako na tom, co chcete a kolik máte peněz na to, aby vám to někdo zpravoval ten profil, protože to stojí spoustu práce, spoustu peněz a neměla by to mít jenom opět jednosměrná komunikace, ale... Ta největší výhoda těch sociálních médií je dialog, sdílení. Mně právě přijde občas, že buď to té firmě někdo poradí, nebo na to geniální myšlenku přijdou sami a že založí jako nějakou síť a teď to někdo zpravuje, mm -hmm. musí za to to zastávat. Peníze sleduje to 60 lidí, třeba dejme mm -hmm. tomu. A já vždycky se na to podívám a řeknu, proč prodávat klimatizace na Instagramu? Jo, že prostě proč? Nepřijdu na Instagram kupovat klimatizaci. Opra, opravdu ne. To spíš možná vygooglím. Prostě radši zaplatím reklamu na Google, než platit, nevím, měsíční výplatu někomu na za, to, že vám vede Instagram a máte tam třeba půl sledujících. No, tak vezměte si, jak je to složité, náročné a dneska už jako specializované řemeslo zacílit dobře tu reklamu udělat jí. A podívejte se na to, kolik lidí to u nás opravdu dobře umí. Těch lidí není zase tolik. A častokrát prostě někdo, když řekne, že je komunikační nebo reklamní profesionál, tak neodvádí dobrou práci. To není licencovaná živnost. Na to nepotřebujete prokazovat nějaké znalosti, že byste musela umět jako taxikáři licencovaní mapu Prahy nebo jako doktoři mít atestace a tak dále, tak to může říct každý. A někteří jsou v tom opravdu dobří, ty dostávají jako opravdu hodně peněz, a mají, jsou to jako dobří specialisti, ale spousta lidí hmm, to bere jenom tak lážo plážu. <laughs> Když se kouknu na LinkedIn, tak to je podle mě sociální síť, kde lidé zveřejňují nebo říkají druhým lidem, jejich sledujícím, co dobré, co dobrého udělali, co, se, co dobrého se jim stalo. Měly by firmy na sociálních sítích zveřejňovat i to špatné, například v covidu, že se musí propouštět a podobně. Je dobré pro firmu zveřejnit něco, co se jim nepovedlo. Mm. Uh... Je potřeba opatrnost, vždycky záleží na tom opravdu kontextu. Častokrát vy se tomu nevyhnete, protože když propustíte 10 zaměstnanců, tak se to v médiích objeví tak jako tak. A je určitě dobré, když vystoupí třeba ředitel té společnosti a řekne, je nám to hrozně líto, ale utrpěli jsme finanční ztráty a musíme propustit, ale určitě není dobré se v tom nějak patlat. Kromě sociálních sítí firmy využívají i různé jiné komunikační kanály. Jsou sociální sítě tím nejdůležitějším komunikačním kanálem? Hmm, nebo zatím, je to ta špička ledovce, kterou vidíme a myslíme si, že je nejdůležitější? A zatím, co můžu říct teď a tady, v tom klasickém komunikačním mixu, když vezmeme opravdu nějakou jako tradiční firmu, třeba opravdu výrobce potravin nebo. O, já nevím, nějakých o, nápojů, oděvů a tak dál, tak nejsilnějším médiem je pořád televize. A pořád o, ta investice do té televizní reklamy se vám vyplatí. O, přestože lidé třeba sledují častokrát sociální média přitom, když se dívají na tu televizi, tak pořád ta televize má ohromný zásah. O, pak samozřejmě o, jsou tam sociální média a další forma online reklamy, ale třeba i rozhlasová reklama pořád má svoji efektivitu. Ještě by mě zajímalo, jestli se vyplatí firmám platit agenturu za obsah, za tvorbu obsahu na sociálních sítích, nebo jestli by si to firmy radši měly dělat in-house. Pokud mají zaměstnance, který to umí, tak si to můžou dělat in-house, ale problém je v tom, že ten zaměstnanec se musí neustále vzdělávat. Ten zaměstnanec ta, ta doba jde hrozně rychle, a vy to, že jeden den ta sociální média děláte, neznamená, že jim druhý den rozumíte. Jeden den děláte Instagram, přijde TikTok, vy potřebujete být na TikToku a najednou ten formát je úplně jiný. A vy nevíte, jak na to. Takže uh, většinou ty agentury mají větší zázemí a mohou lépe udržovat krok s těmi trendy a najít více specialistů, kteří uh, to školení zvládnou rychleji. Není pro tu korporátní sociální síť nebo ten profil na sociální síti lepší, když uh, právě tam je člověk z agentury, který na daný produkt, dejme tomu na tu službu, kouká jako outsider a není přímo ten člověk, co v té firmě dělá. Víc objektivní, víc objektivní. než subjektivní. No, musí to tak být a zároveň musí jako znát podstatu toho biznesu. Musí tomu opravdu rozumět, anebo musí mít vůli tomu porozumět aspoň. Mm -hmm. Častokrát děláte hodně specializované věci a, a, a můžou to být různé, třeba já nevím, stavební materiály nebo nějaké technické věci a tam mm -hmm. jako musíte vědět, o čem mluvíte, což ale většinou není tak snad jako těžké se doučit. No, moje osobní zkušenost a zkušenost spousta, spousta dalších třeba i Adélky určitě že v těch firmách sedí bumři, kteří léta dělají prostě stejnou práci a neumí vlastně nechápou, že se prostě svět změnil že prostě je nástup sociálních sítí, že komunikace má jinak, že ten brand se má najednou přizpůsobit té době technologický. A oni prostě si řeknou, OK, tak tady je nějaká reklamka, která nám to celý udělá. Jenomže začíná být konflikt mezi tím, co jim reklamka nabízí a mezi tím jejich boomerstvím, jak oni prostě vidí ten svět, ve kterém žijou. A tam vzniká asi nějaký prostě bod, který se musí překonat. Nemyslíš si to? Je to tak. Hlavně je potřeba pustit tu komunikaci do, to, do toho rozhodování. Proto my tady máme strategickou komunikaci, která vlastně se snaží posunout tu komunikaci dovnitř do toho rozhodování těch firm, aby to nebyl jenom nějaký servis, který přidává tak něčemu. přidává ho k tomu obalu, ale aby to bylo skutečně jako součást toho řízení. A to nejenom ve formě říkání někomu ně, něčeho, ale i toho naslouchání. Protože součástí té strategické komunikace musí být neustálá analýza toho, co se děje, kam se ten trh vyvíjí, kam se to posouvá, co jsou předpokládaná rizika a zároveň předpokládané příležitosti pro vás. A to vy musíte komunikovat tomu vedení, tak aby to vedení skutečně pořád a i vy jste byli na jedné, na jedné vlně. No musíte to dobře, to sakra dobře argumentovat a ještě k tomu mít nějaký čísla, podklady. Není to vůbec jednoduchá role? A jak jsem říkala na začátku, ten svět se opravdu jako dramaticky změnil. Já si myslím, že my si to častokrát ani neuvědomujeme, že jsme tak pohlcení v tom každodenním životě, že si neuvědomujeme, že ta komunikační revoluce je obrovská věc a že ty životy nás všech, nejenom těch mladších, ale i těch starších generací, jako budou jiné. Tak hlavně ta mladá generace už nekomunikuje slovy jako my, ale spíš těma emotikonema, emočníma a, a tak. Je to tak, mně připadá, Moje že, že vyrůstá více jako sama. Že ty komunity jsou online, ale jsou vzdálenější a já, já osobně vnímám jako nárůst nějaké osamělosti, nějaké vzdálenosti v těch, v těch mladších generacích, že tam není tolik ta srdečnosti a tolik toho přátelství jako tváří v tvář. Mm, Více píšou a méně spolu mluví a chodí spolu ven. Mm, je to tak, no. tak je to ta, ta individualistická společnost, kterou, po který jsme tak toužili. <laughs> Tak my teď přejdeme na platformu Hero Hero, kde se pobavíme o greenwashingu, o tom, jestli by měla být ministerstva na TikToku, jak těžké je vytvořit nový obor na vysoké škole nebo jaké je postavení žen na akademické půdě. Jak těžké nebo lehké je vytvořit obor na vysoké škole. Můžeme si to teď dát na příkladu té invaze Ruska na Ukrajinu. Mhm. Když vy jste banka, bankovní instituce, to je jak poměrně takové těžké, nehmatatelné. Jaký je váš příběh jako banky? A musíte se rozhodovat poměrně rychle. A teď, jak se máte rozhodnout? Máte se stáhnout z Ruska? Máte tam vydržet? Víte, že tak jako tak budete tratit na obou dvou stranách. Ale co je pro vás důležitější? Jsou pro vás důležitější ruští zákazníci, kterých si třeba také vážíte? Máte tam nějaké vazby? Chcete tam zůstat na tom trhu? A nebo je pro vás důležitá podpora nějakých hodnot? A mě ano. zajímá, jestli každá firma má takovou debichle na krizovou komunikaci. Já vás pozvala na rozhovor, mě vezmete na fakultu, <laughs> bíl. Já vám řeknu, co je můj sen. Takže můj sen je poskytovat malé specializované kurzy, kde, které budou třeba i vyučovat naši absolventi a budou se k nám i vracet. Ti lidi k nám jenom Nepřijdou a neodejdou, když jim, je, když jim je těch 20, ale vrátí se, až jim bude 40, 50, 60 a budou si postupně to vzdělání doplňovat. Typický greenwashing, který já jsem viděla na vlastní oči, byl ten, kdy bylo napsáno na výloze: Máme novou technologii výroby džín, spotřebujeme o čtvrtinu méně vody, kupte si dva páry. To je komunikace ministerstva školství dobrá. <laughs> Pálila jsem to tady. <laughs> to bude hodně rychlá, odpory, <laughs> Tak. Je to ta akademická komunita, která si sama vytváří to prostředí, v jakém je. A čím lépe vypadáte, tím horší to máte. Hmm.